Tak se tedy podíváme na pánské boty Nike Darwin. Tak, jak tady můžeme vidět, barvy se skládají z bílo-černé, bílá tedy podrážka, černá tedy zbytek boty. Zde s lehkým nádechem vlastně bílých doplňků, třeba zde takhle stylový znak Nike. Nebo vlastně zde na svršku jazyka takhle můžeme vidět nápis Nike. A zde vlastně takhle ještě stylově vyražený znak společnosti. A ještě zde si můžeme též všimnout, zde takhle na nártu vidíme vyražený vlastně černý stylový znak Nike. Tak se tedy pojďte na boty blíže podívat.